Festival volného času Prahy 13 nabízí místním obyvatelům pestrou plejádu příležitostí a námětů pro využití volného času dětí, mládeže i dospělých. Představuje přitom širokou škálu organizací, spolků, sdružení a klubů a jejich nabídku aktivit z různých oblastí. Sportem počínaje přes turistiku, sběratelství, hudbu, umění, kutilství, dramatické tvůrčí činnosti až po chovatelství. Je jich tolik, že festival bylo nutné už v prvním ročníku rozkročit do širšího 5-týdenního období, což se osvědčilo, proto byl i jeho letošní 7. ročník zahájen na prahu září a ukončen až o 1. říjnové neděli. Poslední festivalový týden už nebyl nijak hektický, obsahoval naopak obvyklý a lehce předvídatelný program. V úterý 1. října oslavu Mezinárodního dne seniorů. Těm Praha 13 věnuje vždy celý den. Dopolední sportovně společenský program v podobě Lukiády v Domě sociálních služeb Lukáš bude mít v dnešní 13. vlastní prostor. Odpoledne pak seniorská oslava vždy pokračuje hudbou a tancem ve Spolkovém domě a nejinak tomu bylo i letos. Neděle 6. října pak přinesla úplnou tečku koncert Fakultní základní umělecké školy Stodulky. Konal se ve Mlejně, který rodiče žáků i další její příznivci zcela zaplnili. Zuška na koncertu představila svoje hudební, pěvecké i dramatické obory. Obor výtvarný uspořádal výstavu ve foyer. Starosta David Vodráška na koncertu letošní festival definitivně ukončil a poděkoval všem, kdo se na jeho přípravě podíleli, i těm, kteří na něj přišli. A 13. připravuje festivalové tečce vlastní reportáž. Za koncertem Fakultní základní umělecké školy se ohledneme v některé z následujících podzimních 13. 7. festival volného času Prahy 13 skončil, ať žije jeho příští 8. ročník.